Česká televize uvádí dokumentární film Lovy v Nové Kaledonii z cyklu Modré hlubiny. U bran Pacifiku, jakoby zapomenutá uprostřed široširého oceánu, leží Nová Kaledonie s nádhernými písečnými plážemi. Leží zcela stranou velkých obchodních tras a tento ráj se ukrývá v srdci největší laguny na světě. Více než 1500 druhů ryb napočítali vědci v této obrovské zahradě, tvořené 350 různými druhy korálnatců. Průzračné a teplé vody celého souostroví, kde podmořská fauna a flóra zůstaly dodnes zachovány v nedotčeném stavu, se přičinili o to, že se Nová Kaledonie stala jedním z nejvyhledávanějších míst pro milovníky podmořského rybolovu. Barakudy, tuňáci, kranasové, kanicové a další velké druhy ryb jakoby si tu dali do stavěníčko. Má-li však Nová Kaledonie všechny trumfy představované nedotčeným bohatstvím, nelze ani zapomínat na rub mince, na odvrácenou tvář moře, jíž jsou v tomto případě žraloci. Přítomnost tohoto predátora však jen dodává na přitažlivosti konfrontaci, k níž dochází mezi lovcem a přírodou. Už několik let se Olivier Bardou, čtyřnásobný mistr Francie, a Bernard Salvatori, vícemistr světa v podmořském rybolovu, pravidelně vydávají na lov do vod Nové Kaledonie. Pro tyto dva výjimečné lovce je Pacifik něco jako obrovský chovný rybník. Zorganizovali jsme tento zájezd, abychom si trochu zalovili pod hladinou, ukořistili nějaké nové druhy ryb, nebo se alespoň potěšili pohledem na velké ryby obývající vody kolem Nové Kaledonie. Měli jsme to štěstí, že jsme se sem dostali loni přibližně ve stejnou dobu a byli jsme ohromeni množstvím ryb, které jsou tu k vidění. A to zejména ryb pelagických. Jsou tu tuňáci, makrely velkozubé i velcí kranasové. Lov pelagických ryb v jižním Pacifiku je zkrátka ten pravý. Zvláštností tohoto lovu je zejména fakt, že je při něm člověk konfrontován s velkými silnými rybami, tak 4 až 5krát silnějšími než u nás, při stejné hmotnosti. Znamená to, že každý úlovek si lovec musí skutečně perně zasloužit. Vytáhnout z vody takovou více než 20 nebo 30 kilovou rybu není totiž žádná maličkost. Navíc jsou tu žraloci, kteří nepřetržitě krouží kolem a to je také určitá výzva. Jde tu o velice sportovní druh rybolovu. V silném proudu a velké hloubce to všechno nás láká. 95% ryb v Nové Kaledonii je uloveno buď technikou lovu ve volné vodě s použitím návnat a lákadel, nebo takzvanou číhanou. Lov z úkrytů není tak zajímavý a je tu mnohem méně obvyklý vzhledem k nepřetržitě proudícím hejnům ryb ve volné vodě. Skupina návštěvníků, která nedávno dorazila na ostrov, se přidala k Olivierovi a Bernardovi, aby se všichni společně vydali na lov tuňáků. Já sice žiju v Paříži, ale už 15 let se věnuju podmořskému rybolovu. Tentokrát ale poprvé v Tichém oceánu, protože obvykle se spokojujeme se starou dobrou Bretaní. Když jsme se loni setkali s Bernardem, který právě přijel z Nové Kaledonie a říkal, že se tam hodlá příští rok určitě vrátit, hned jsme si také rezervovali letenku. Nejvíc se tady těšíme na velké ryby, kvůli kterým tu vlastně jsme. Bude to pro nás změna. Vyjedeme si na tuňáky a doufám, že dostaneme nějaké obzvlášť velké kusy. Vypadá to, že všechny podmínky tu jsou, tak by to mělo vyjít. Vítejte na ostrově Uvea. Naše lovecké výpravy budou vypadat následovně. Rozdělíme se do 3 skupin. Máme 3 malé čluny, které poslouží k odkládání ryb, náhradních pušek, a budou zajišťovat naši bezpečnost. Tyhle malé čluny jsou vlastně prakticky totéž, co u nás na kontinentu boje. Je v nich uložený materiál, pušky a všechny ostatní pomůcky.
A za druhé se na ně nakládají ulovené ryby. Jediný rozdíl je v tom, že tady se ryby vkládají dovnitř a vejde se jich tam mnohem víc. Nezapomínejte na to, že tu narazíte na ryby, které jsou při stejné váze 4krát silnější než ryby u nás. Snažte se tedy vždy mířit na životně důležité orgány, aby se ryba nevysmekla z hrotu šípu. A to vzhledem jak ke žralokům, tak i z etického hlediska. Používejte tedy vždycky dokonalé šípy a u ryb těžších než 10 kg vždy myslete na životně důležité orgány. Cílem je postřelit rybu šípem a co nejrychleji si ji přitáhnout, nenechat ji vznášet se ve vodě. Když se vám to nedaří, nechte ji raději rovnou na dně, ale rozhodně ji nenechávejte vznášet se pár metrů pod vámi. Dříve než se skupinka vydá na moře, musí ještě dál vykonat tradiční návštěvu u náčelníka vesnice spojenou s žádostí o povolení lovit v místních vodách. Kanadská kultura je na Nové Kaledonii doslova všudy přítomná. Nad rybáři stále ještě bdí klany a příslušní duchové. Teď tedy přicházíme k chýši náčelníka, abychom se podrobili obvyklému ceremoniálu. Předáme 3 dary jako prosbu, abychom dostali svolení věnovat se podmořskému rybolovu. Uvnitř náčelnické chýše, kde se konají veškerá klanová shromáždění, se tedy po předání rituálních darů stařešinům rozhodne, jestli bude povolení uděleno. Velký náčelník říká, že za gesto, které jste učinili ve formě daru, vám děkuje. Pro nás, příslušníky klanu, je to znamení, že před vámi otevíráme náčelnickou chýši, že se vám otevíráme jako klan. A zároveň je to i způsob navázání kontaktů mezi návštěvníky a místními obyvateli. Skupinka tedy může konečně vyrazit na moře. Část úlovku, který věnují vesnici, bude pečlivě rozdělen mezi její obyvatele. Prozatím se ale všichni věnují přípravám. Právě montujeme pušku s pevným vlascem a hodně odolnými navijáky, protože doufáme v nějaký skutečně pozoruhodný úlovek. Nejen Bernard Salvatori, ale i ostatní lovci vykonávají poslední úpravy na výzbroji. Velké pelagické ryby vyžadují totiž téměř předimenzované náčiní, které je schopné jejich síle odolat. Zkušenější lovci přitom nešetří radami. Při lovu v těchto vodách musíš používat tohle, takže trochu povolíš vlasec, co nejmíň, jak jsme o tom před chvílí mluvili, ale budeš to muset udělat, jakmile dostaneš nějakou větší rybu. Všechno se pak odehrává velice rychle. Výstřel, šíp protne tělo ryby a, jak jsi slyšel před chvílí, důležité je přitáhnout si rybu k sobě co nejrychleji. Hlavně kvůli žralokům. Budeš si to pamatovat? Takže ruku nedáváš sem na naviják, rukou obejmeš hlaveň a zároveň jakoby přibrzďuješ. Když k sobě rybu přitahuješ, vymrští se a pokouší se dostat co nejdál od tebe. Stoupáš nahoru a přibrzďuješ s rukou přitisknutou na hlavni. S 10kilovou rybou nejsou žádné problémy, pokud je ale ryba těžší, můžeš si při stejném manévru popálit ruce, proříznout rukavice nebo si dokonce uříznout prsty. Jakmile se dostaneš na hladinu, první starostí je zaklapnout naviják. Puškou trhneš dozadu a pokračuješ pak už stejně jako rybář, co loví normálně na udici, dokud se ryba neobjeví na hladině. Když chceš znásobit výkon takovéto metrové pušky, v případě, že lovíš nějaké velké ryby, jako třeba tuňáky, kranase a podobně, použij dvojitou pružinu.
Tomuhle se říká brén, ten napneme na druhý zářez, zatímco normální pružinu na první. Získáš tak větší sílu, větší výkon. Šíp bude mít větší setrvačnou sílu, lépe pronikne do těla ryby. Budeš také moci střílet z větší dálky, stále s těmito 6 různými délkami vlasce. Nevýhoda naopak je, že ucítíš pochopitelně větší zpětný náraz. La note yacht. Tak co, můžeme vyrazit? Pojedeme tamhle k těm ostrůvkům na obzoru a hned se přesvědčíte, jestli to všechno, co jsme vám říkali, je skutečně pravda. Máte všechno? Pušky jsou v pořádku? Jen se podívejte, jak je ta pláž nádherná. Po několika hodinové plavbě dospívají Olivier, Bernard a skupina lovců k místu, přezdívanému Velbloudí hlava. Teď už jen rychle ukotvit člun a velká chvíle může nastat. Po 24 hodinách v letadle a na člunu se lovci konečně mohou pohroužit do křišťálových vod. Doufám, že jste nezapomněli na nože, ty jsou moc důležité. První cesty pod hladinu. Teplota vody je 25 stupňů, viditelnost 20 metrů. Ryb je tu hojnost, ovšem ani žraloci nechybí. Při prvních potápěních se lovci seznamují s místem a snaží se takzvaně dostat pušku do ruky, tím, že střílí na malé cíle. Hluk a pach krve z prvních úlovků už přilákali žraloky. Teď už může začít opravdový lov, ovšem s tím, že konfrontaci musí nutně předcházet bedlivý průzkum okolí. V těchto vodách je naprosto nutné lovit ve dvou kvůli žralokům. Jeden vždy loví, soustředuje se plně na kořist, na to, jakou má použít techniku, tedy lov ve volné vodě, z úkrytu nebo případně lov v děrách, zatímco druhý bedlivě sleduje okolí. Dalo by se říci, že lovce jistí. Jsou známé případy, že zasažená ryba, třeba ploskozubec nebo kanic mramorovaný, se snaží ukrýt v nějaké díře. Lovec, který rybu postřelil, se nachází čelem k díře a nevidí, co se děje za ním. Tehdy nastupuje druhý lovec, který se rozhlíží po okolí. Obrátí se směrem na volné moře a v případě, že budou žraloci příliš dotěrní, zažene je od svého kamaráda špičkou pušky. Když žraloci vidí, že se na ně někdo vrhá, stejně pokaždé rychle uplavou, takže nejsou žádné problémy. Na do hlubin spadajících stěnách útesů lze velice dobře pozorovat místní faunu. V místech, kde se spojují proudy, se obohacuje voda a živočichové se tu rozmnožují mnohem snadněji, což pochopitelně přitahuje velké pelagické ryby.
Když pomalu klouže do vlahé vody, protíná potápěč modrou oponu hlubin a před jeho zrakem se otevírá ráj. Základní rozdíl mezi rybami, které najdeme ve Středozemním moři nebo v Atlantickém oceánu, a těmi, které žijí zde, je ten, že místní ryby dokáží vyvinout desetinásobnou sílu v porovnání s našimi. 5kilová ryba, kterou nezabijete okamžitě, se stává naprosto nekontrolovatelnou. Je tudíž naprosto nezbytné mít dokonale uspůsobené vybavení. Klasické evropské vybavení pro malé ryby je skutečně naprosto nevhodné pro velké ryby, které se loví tady. Je třeba používat velice silné pružiny, nejlépe dvojité, relativně dlouhé pušky, s hlavním nejméně metr dlouhou, spíš ale tak ke 130–140 cm. Minimální průměrná tloušťka šípu by měla být 7 mm a vlasec musí být také velmi silný, spíš něco jako lanko pro první 2 délky. Při výstřelu dochází k tomu, že k velice ostré hrany korálu prakticky všechny vlasce zničí. Zasažené ryby se totiž okamžitě snaží dostat do změti korálů nebo se v nich přímo ukrýt, což pro lovce znamená téměř vždy přetržený vlasec. Jisté je, že když je vlasec stažen touto rychlostí, zahřívá se, a to dost silně, a tak dlouho, až se nakonec přetrhne. Dvoučlenné týmy evropských lovců kaledonské potápěče velice zaujaly. Kromě dokonalé viditelnosti a teploty vody ale Eduard nachází stále další a další rozdíly v porovnání se středomořskými podmínkami. Je neustále střežen žraloky a pak se z neznalosti tropického prostředí dopouští chyb, které by mohly mít ty nejvážnější následky. Po hodině je třeba lov poněkud reorganizovat. Úzkostné signály, které vysílají zasažené ryby, hluk pušek a pach krve dráždí žraloky, kteří jeví stále zřetelnější známky rostoucí nervozity. Kamera upevněná na Bernárově pušce podává výmluvné svědectví o urputném zápasu, který lovci svádějí o svou kořist se žraloky. Ve Středozemním moři se obvykle lovcům radí, aby si zasaženou rybu co nejrychleji přitáhli a po celou dobu výstupu na hladinu si ji drželi u těla.
Tady mají ryby obrovskou sílu a vždy se někde v okolí vyskytují žraloci. I hned po výstřelu začnou kroužit kolem, takže člověk nemá příliš chuť chytit rybu do ruky a stoupat s ní k hladině, když ho žralok neustále pronásleduje. Je-li partner nebo ostatní členové skupiny o nějakých 10 metrů dál, doporučuje se spíš při cestě nahoru rybu za sebou táhnout a teprve na hladině ji rychle přitáhnout, zabít a uložit do člunu. Pro kanadské potápěče, kteří doprovázejí Evropany k nejvýhodnějším loveckým lokalitám, představuje pozorování jejich loveckých technik jedinečnou podívanou. V Nové Kaledonii je totiž podmořský rybolov ani ne tak vášní, jako především prostředkem obživy. Více než 2 hodiny se budou týmy lovců střídavě pohybovat mezi hladinou a hlubinami, navzájem se hlídat a sledovat reakce žraloků. Abychom alespoň trochu demystifikovali obávaného žraloka, podrobili jsme ho malému testu. Zasaženou rybu jsme nechali volně se vznášet ve vodě, aby lidé viděli, jak se žralok k takové kořisti chová. A všichni se mohli přesvědčit, že žraloci zdaleka nejsou těmi pověstnými nenasytnými čelistmi. Kolem zasažené ryby totiž nejprve dobrých 5-6 minut kroužili, než ji první z nich napadl. Pak ovšem po prvním chňapnutí to šlo velice rychle. Práh obezřetnosti byl překročen. Všichni přítomní žraloci se zuřivě vrhli na kořist. Doufám tedy, že díky tomuto testu se všichni mohli přesvědčit, jak je důležité okamžitě s ulovenou rybou vyplavat na povrch a uložit ji do člunu. Tak nebude mít žralok dostatek času překročit onen imaginární práh, totiž moment, kdy má žralok právo se zahryznout do ryby. Tenhle test jsme dělali kvůli tomu, aby si lidé uvědomili, že musí ihned zamířit k hladině a ani vteřinku nenechat zasaženou rybu v dosahu žraloka. Protože jakmile se žraloci rozvášní, už se na tom místě nedá lovit. Nezbývá, než se přemístit někam dál. Byla to sice fuška, ale fajn, je to přece jen dost silný proud. Pár jsme jich ale dostali. Po půl dni stráveném lovem pod hladinou není o nové zážitky nouze. Pěkné tropické ryby. Co je vlastně tohle? To se taky jí? Pospravované kombinézy a zastaralé pušky nijak nebrání Kaledonianům v obdivuhodných výkonech. V konkurenci se špičkovým vybavením jim jedině letitá zkušenost a promyšlená technika umožňují vypořádat se s více než 5kilovými barakudami. Tento plovoucí anachronismus slouží zároveň jako boje, člun i košík na ryby a nemůže nijak zmenšit úspěch této lovecké výpravy. Na sklonku dne se celková bilance jeví jako pozitivní. Všichni jsou spokojeni. Bylo uloveno více než 100 kg ryb a podsta nejvyšší přináleží po právu kaledonskému lovci. Jedině Pierrovi se totiž podařilo ulovit tuňáka. Není pochyb o tom, že svétu sehrála právě zkušenost. Jistě při lovu ryb nás často obtěžují žraloci. Cítí totiž, že ryby vysílají úzkostné signály a to je přitahuje. Taky se stane, že se na nás někdy vrhnou, ale my už víme, jak si s nimi poradit. Lovím už velmi dlouho a vím, jak na to. Pravda je, že nejlepší je potápět se vždycky ve skupině. Je to mnohem bezpečnější. Sám má člověk mnohem menší šanci. My lovíme nejčastěji pro ty, kteří si to objednají. Nejvíc ryb je vždycky potřeba, když se chystá nějaká svatba nebo naopak smuteční hostina.
Při návratu čeká na pláži celá místní komunita na lovce. Ti jsou ale stále ještě zcela pod vlivem okouzlení z dobrodružství tohoto prvního dne, který jim přinesl nezapomenutelné zážitky. Byl to den na aklimatizaci. Poprvé jsme vyzkoušeli vodu a největší problém vidím v tom, že byl zrovna dost silný proud a voda byla hodně teplá. Byl to opravdový tepelný šok. Takže tyhle dva aspekty dohromady, proud a moc teplá voda, tedy pro nás spíš horká. Trvalo chvíli, než jsme se vzpamatovali, ale pak už to šlo. Tady je to tak vždycky, nakonec si člověk zvykne, je to nádhera. Zpočátku jsem už v 5 metrech ztrácel dech. Po 3-4 cestách dolů se to ale nakonec urovnalo. Ještě mě trochu zlobily nohy, bolely, asi dost netrénuju. Ale jinak to bylo fajn, všechny ty ryby a žraloci k tomu. Je to fantastické, pro nás už trochu neskutečné, opravdu neobyčejné. Synovi se nakonec podařilo chytit malého ploskozubce, který se schoval v díře, tak 7-8 metrů od něj. Bylo to pěkné, moc pěkné, opravdu super den. Teď už je hej, ale zpočátku mi nebylo do smíchu, nohy bolely, asi nejsem dost zvyklý, zkrátka pěkný zátah. Dnes v noci budeme asi spát jak zabití. Řekl bych, že na první den si celá skupina vedla dobře. Ti dva lovci, kteří byli se mnou, se potápějí dobře, ale podle mého jim chybí plavecký trénink. Moc toho asi nenaplavou, ale to nic, to se podá. Za pár dní to jistě půjde. Kanakové, kteří si už zvykli na neuvěřitelné příběhy, které si vyprávějí ti z mateřské země, se starají především o to, aby ryba k rodinné večeři byla, jak se patří, čerstvá. Zatímco přípravy na večerní hostinu vrcholí, kmenoví stařešinové diskutují o tom, co dobrého dnešní den přinesl. Všichni členové skupinky lovců mezitím s radostí zalehli k odpočinku. Když se konečně snese noc, čestná tabule se stane místem, kde se sdělují nejrůznější zážitky. Všichni jsou unavení, spálení sluncem, přesto však k oživení v sále postačí malý odvážný krab. Tak tohle je největší úlovek od té doby, co jsem tady. Je to samička? V tom případě ji zase pustíme. Na zítří ráno dostává lovecká expedice, kterou vedou Bernard a Olivier, nový rozměr. Zatímco během prvního dne se lovci tak říkajíc dostávali do kondice, nyní je čeká dlouhá cesta plachetnicí na širé moře, aby tam zkusili své rybářské štěstí.
Nalodění probíhá přímo na pláži pokryté bělostným pískem, kde tyrkysová barva moře splývající s oblohou věští skutečně pohádkový den. Tak jsme zase na lodi a stejně jako loni se vydáme na delší plavbu plachetnicí. Mělo by to být fajn. Zamíříme k támhle těm ostrůvkům. Možná dnes objevíme velké tuňáky a jiné velké ryby. Pod vodou půjdou ve stejných skupinách jako včera. Včera se všichni cítili na 4 hodiny pod vodou, ale už po 3 toho měli pokrk. Sotva se vyšplhali na palubu. Hodně na ně působí časový posun. A navíc ještě nemají tu správnou formu. Představovali si to jako ve Středozemním moři klídek, hladina jako u rybníka, zatímco tady je vítr, vlny, silný proud. Už to je dost stresující a navíc žraloci. Musíme je naučit správně se dívat pod vodou, umět rozeznat pelagické ryby. Včera byli všichni přilepení na korálovém útesu a moc se kolem sebe nerozhlíželi. Půldenní cesta po moři skýtá každému dostatek příležitosti, aby se dostal do správného rozpoložení a hlavně, aby se duševně připravil na nastávající lov. Pelagické ryby se tu loví převážně na vnější straně útesu. Tam spadá dno příkře do velké hloubky, od 15 až třeba do 1000 metrů. Tam už skutečně začínají velké modré hlubiny. Při těchto útesech se drží všechny možné druhy pelagických ryb, jako jsou kranasové, tuňáci a podobně. Technika tu spočívá v tom, ostatně to je společné pro všechna moře, dostat se někam, kde je proud, protože ryby vždy vyhledávají místa, kde voda proudí. Zjistilo se, že v místech, kde není proud, nejsou také prakticky žádné ryby. Potápěč se tedy musí snažit najít nějaké místo, nějaký výběžek, na který naráží mořský proud. Potom už se dává do pohybu potravní řetězec, to znamená, že malé ryby přitahují větší ryby, ty zase větší a na konci jsou pelagické ryby, které sem připlouvají za vší tou potravou. Plachetnice rychle zakotví na vyvýšeném místě mořského dna a všichni členové skupiny se vrhají do vody. Změnili jsme zónu, Danny to tady zná opravdu dokonale. Přivedl nás sem jižně od ostrova Uvea. Jsme tu chráněni před větrem, který fouká přes nás. Už na první pohled je patrné, že viditelnost ve vodě je nejméně o takových 10 metrů větší než v místech, kde jsme byli ráno. Tuňáci a makrely mají jistou tělesnou zvláštnost, spočívající ve velice sploštělé hlavě. Jejich páteř je tudíž velmi tenká a místo, kde by bylo třeba je zasáhnout, není větší než několik centimetrů. Jsem přesvědčený, že žádná rána pomocí pružiny nedokáže prorazit lebku. Mířit na hlavu tedy asi není nejlepší řešení. Nikdy se přitom nepodařilo rybu okamžitě usmrtit vzhledem k tvrdosti lebky. Člověk má dojem, že se šíp zarazil do dřevěného špalku. Skutečně, chvěje se, jako kdyby narazil do betonové zdi. Je to skoro k neuvěření. Potápěči se opět vydávají pod vodu ve dvou. Přítomnost pelagických ryb poblíž útesů značí, že je tam také silný proud. Bernard využívá toho, že se na blízku nachází ostrůvek s korálovým útesem, aby udělil užitečnou lekci Jeromovi, který je nejmladším lovcem z celé skupiny. Ryby, dostatečný proud a do hlubin spadající stěna útesu, to všechno jsou ideální podmínky. Lekce tedy může začít. Sami, jeden z kanaků, kteří doprovázejí skupinu, bude dvojici následovat, aby využil možnosti ještě vylepšit svou už tak velmi důmyslnou loveckou techniku.
Ve vodách Pacifiku představuje každé nové setkání příslib získání nových zkušeností. Viděl jsem obrovského tuňáka, mohl mít tak 40-50 kilo. Objevil se dvakrát, ale pokaždé byl moc daleko a neustále mi unikal. Sledoval jsem ho z hladiny, v jednu chvíli se obrátil a já se přece jen odhodlal a vystřelil. Trefil jsem ho dozad, ale on mi odminul všechen vasec. Plaval pryč docela pomalu, ale měl takovou sílu, že si to ani nedovedeš představit. 3krát mě stáhl pod vodu. Já měl ale jen 40 metrů v lasce a tak mi nakonec unikl. Kaledonské vody umožňují potápěčům lovit v naprosto jedinečném prostředí. Korálové struktury staré 11 milionů let tu vytvářejí skutečné chodby. A obrovité svazky větevníků, jakoby opatrně položené na písku, jsou příslibem přítomnosti velkých pelagických ryb. Pronásledovali jsme piskouna obrovského, který nás dovedl k rozvětvenému korálovému útvaru. Když jsme se podívali blíž, zjistili jsme, že v něm plno děr a v jedné z nich jsem objevil kanice. Při prvním potopení jsem se neodvážil po něm střelit, protože byl zalezlý dost hluboko v díře. Při druhém potopení se trochu přiblížil, asi byl zvědavý a to se mu stalo osudným. Střelil jsem zepředu a zabil jsem. Za normálních okolností pak přijde logicky na řadu naviják, ale jelikož byl kanic mrtvý, nechal jsem všechno na dně. Pak jsem se znovu potopil a prostě jsem ho jen vytáhl z díry. Místo vypadá skutečně slibně. Po 20-kilovém kanicovi, kterého dopravil na hladinu Bernard, se Eduardovi a Cyrilovi podařilo ulovit téměř 30-kilového piskouna obrovského. Střídání korálů s pískem nutí faunu a floru, aby se usazovala ve větevníkových útesech. Stačí, aby se k ním Olivier přiblížil a už se kořist jasně rýsuje proti světlému dnu. A lov může začít. Za neustálého doprovodu žraloků, kteří v rybě napíchnuté na šíp vidí možnost, jak lacino přijít k chutnému soustu. Dnes jsme si tedy vybrali místo, kde začíná podmořský průliv. Lovili jsme při útesech, tak trochu jsme nad nimi číhali a doufali, že uvidíme nějaké tuňáky. S tuňáky nazývanými všeobecně bonito jsme se navíc už setkali, takže se dalo očekávat, že je pod vodou rozeznáme. Když jsme se ponořili trochu hlouběji, viděli jsme tam velké smuhy nachové. Sestoupil jsem tedy přibližně do 30 metrů, jedna ryba právě plula nahoru a tak jsem ji střelil, začala mě táhnout ke dnu. Myslím, že jsem byl tak v 35, 37 metrech, ale přece jen se mi podařilo ji dostat z díry. Nádherná smuha, krásný úlovek, musí mít určitě takových 7-8 kilo. Pak jsem už ale viděl jen několik tuňáků a toho velkého tuňáka, který mi předtím unikl. Doufám, že pokud se nám podaří zalovit si poblíž Plejád, bude tam přece jen víc tuňáků a možná nás čeká i nějaký velký, ale opravdu velký úlovek. Aspoň doufám. Des gros individus, j'espère. I tak se dnes ulovilo 200 kilo ryb. Slušný úspěch, obzvlášť vezmeme-li v úvahu rozměry některých jedinců, výmluvně hovořících o vybojovaných zápasech.
Zítra ráno vyrazíme tak v 4:30 v 5. Hned za Úsvitu vytáhneme kotvy, připlujeme s Plachetnicí a nabereme vás. Protože jestli se chceme dostat k severním ostrovům, jmenovitě k ostrůvku Anemata, musíme to stačit před 10, protože právě tehdy se zvedá vítr. Tak podívej, tohle způsobil sotva 10kilový tuňák. Vyrazil a takhle ohnul šíp o korál. To je jasný důkaz, jakou mají ty ryby sílu, protože tohle se přece jen tak snadno nezničí. Trhnul sebou a lup, a to měl sotva 10 kilo se vším všudy. Nejdůležitější vlastně není ani tak pevný materiál, jako spíš umění s rybou zacházet. Protože když ji táhnete k hladině špatně, sami vidíte výsledek. Na tomhle byl původně tuňák, nahoru jsme ho ale nedostali. Tak jsme alespoň zachránili šíp. Pověsíme ho doma na zeď. Když se slunce začíná sklánět k obzoru, Plachetnice se vrací do mateřského přístavu. Věrni svému zvyku čekají všichni obyvatele na břehu, aby se podívali na celodenní úlovek. Rybolov a moře vůbec jsou tu vždy ve středu pozornosti, protože žije-li člověk na ostrově, je především rybář. Na zítří vyráží skupina na velkou několikadenní cestu. Budíček je v 5, pak nástup na loď a Plachetnice vyráží směrem k ostrovu Anemata. Cílem je lov tuňáků. Po několika hodinové plavbě zakotví Plachetnice poblíž jednoho z atolů, lemujících ostrov Uvé. Právě tady Bernard a Olivier zažili v minulosti jednu ze svých nejkrásnějších loveckých výprav. I tady lze do laguny vplout jedině na malém člunu. Počkejte, zkusím tady dostat jednoho bodloka, dají se snadno ulovit. Uvidím, jestli puška dobře funguje. Na téhle rybě si Vic trochu otestoval náčiní. Úlovek použije nejen jako návnadu pro větší ryby, ale především díky němu zjistí směr a sílu proudu. Připluli jsem proto, že je tu skutečně slušný proud, toho bychom měli využít. Kde je proud, tam jsou i ryby. Takže když se zdvihne proud, připlavou i ploskozubci, také žraloci. Hned je tu pěkně živo. Po několika výpravách pod hladinu se daří ulovit první tuňák. Tohle je první tuňák, kterého se podařilo dostat na hladinu. Dnes jsme už přišli o 2 a tenhle se přiblížil právě do míst, kde jsem číhal a byl docela sám.
Pro Bernarda a Oliviera to znamená poněkud pozměnit taktiku. Kromě tuňáků umožňuje totiž lov na volném moři přiblížit se i k jiným velkým pelagickým rybám. Bylo tam obrovské hejno barakut. Poštěstilo se mi jednu dostat. Tu, co byla na vrchu. Ulovil jsem ji. První úlovky dodali potápěčům sebedůvěru. Aby se co nejvíce přiblížil k tuňákům, neváhá Olivier sestoupit hodně hluboko pod hladinu. Skrčený ud namaskuje svou siluetu před zraky ryb, které pak střílí od spodu. V průzračně modrých kaledonských vodách je tělo lovce i s úlovkem vidět skutečně zdaleka. Olivier a Bernard rychle vytahují tuňáky a nakládají je na člun. Okamžitě potom se opět vydávají pod hladinu. Ryby jsou tu v celých hejnech těsně před maskami potápěčů. Tuňáci 10kilové barakudy, toho je třeba co nejrychleji využít. Opojení z lovu dává zapomenout na vše kolem, ale všudy přítomná krev a bioelektrické signály vysílané zasaženými rybami okamžitě přilákají žraloky, kteří se vrhají na kořist. Když teď potápěči stoupají k hladině s ulovenými rybami, musí si dávat velký pozor na každý pohyb ploutví. Lov pokračuje, vše je ale nyní o stupeň obtížnější. Žraloci jsou stále dotěrnější. I ta sebemenší rybka, kterou lovci rozřezávají, aby posloužila jako návnada, okamžitě přiláká predátory skrývající se u paty útesu. Jen v několikametrové hloubce se Cyrilovi podařilo získat kapitální úlovek 60kilového tuňáka. Zvíře zasažené přímo do páteře je přesto nesmírně obtížné dostat na hladinu. Z těla mu trčí šíp, který se pod jeho tíhou pořádně ohnul. Aby odvrátil pozornost žraloků a zároveň přilákal hejna ryb, rozřezává Olivier jeden menší úlovek přímo na hladině. Typické bílé skvrny žraloků bělocípých na sebe nenechají dlouho čekat. Dvoučlenná družstva však přesto neúnavně pokračují v lovu. Je stále obtížnější vyrvat žralokům ukořistěné ryby. Při hladině se ostatní členové skupiny shlukují, aby mohli lépe kontrolovat dění u dna. Mezi Bernardem a žraloky zavládne jakýsi druh zápolení. Ani jedna strana totiž nechce dát najevo, že má z té druhé strach. Nicméně, když připlavou ještě další žraloci, lov musí být ukončen. Je čas se vrátit. Přesto byl den bohatý jak na úlovky, tak i na zážitky. Dnes to bylo opravdu skvělé, pěkně jsme si zalovili a viděli jsme plno tuňáků. Chytili jsme dokonce jednoho opravdu hodně velkého. Za to jednoho asi 30kilového nám sežrali žraloci.
Žraloci tu sice nejsou příliš velcí, ale za to pěkně draví. Jediným zkousnutím jsou schopni tuňáka rozpůlit. Přesto jsme ale dnes ulovili celkem 4 tuňáky, to je slušný začátek. S tímhle vlastně 5. Combien il fait? 70. Où tu l'as tapé? On le saura pas. Là. Comment? C'est moi qui ai doublé. Pourquoi? Tu l'as bien doublé, toi. Zapadající slunce ohlašuje konec loveckých žní v kaledonských vodách. Konec pozoruhodného dobrodružství uprostřed ztraceného ráje. Ráje, kde už jen sami rozměry úlovků jakoby napovídali, že zdejší panenská příroda rozhodně není skoupá na nezapomenutelné zážitky. Na pořadu spolupracovali Miloš Slonek, Helena Pešková, Evžen Kůz, Jiří Hromada, Jiří Ptáčník, Richard Naske, Jiří Meixner, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová a Jitka Kučerová. České znění připravila tvůrčí skupina Petra Zvoníčka. Česká televize 2002.